Zdravím posluchače našeho podcastu, já jsem Jakub. Já jsem Lenka. A jako každou první středu měsíci začíná Lepší sláma. A dneska je to na téma ve zdravém těle zdravý duch, takže se budeme bavit nejen o sportu, ale i o zdravé výživě, nezdravé výživě, plastické chirurgii, kosmetice a podobně. Chceš nějak začít, Lenko? Ne, já asi nemám žádnou kosmetiku, vidíš. Já jo, jednu. Vynikající. Mám začít s tou kosmetikou, jo? No, můžeš začít s kosmetikou, tu já tam nemám podle mě vůbec. Ale samozřejmě ve zdravém těle zdravý duch. Občas se stane, že tělo je zdravé, ale duch stále ne, protože i když krevní rozbor výborný, kolonoskopie je vynikající, tak lidi třeba nejsou spokojení se svým vzhledem a je třeba se něčím napajcovat, no, aby jako to člověk doladil, když nemá na plastickou operaci. A vynikající kosmetiku dělali v Sovětském svazu v Moskvě vědecko-výzkumné středisko biologických struktur a opravdu měli na starosti největší papaláše své doby. Jo. Pajcovali Lenina. Jako Stalina, Gottwalda, Jiřího Dimitrova a podobně. A v roce 1994 dostali do péče i Kim Ir-sena, neple s Artonem Senou, ten zemřel o 2 měsíce dříve. A stálo to teda $300,000 to pajcování. Jo. A evidentně bylo jako účinný, protože Kim Ir-sen měl pohřeb až za 11 měsíců. Až. Přesně tak. A oni teda potom po rozpadu Sovětského svazu se jako komercionalizovali a začali nabízet i běžným pohřebním službám svoje Počkej, tak to umění. bylo pohřebním. A já myslím, že na tomhle místě nezbývá, než hned za několik koutů světa jim popřát jako zase nějakou práci. Tak já se tady vtipkuju, že dělali Lenina. A teprve až na konci tam opravdu řekne, že to bylo pohřební, jo? Pajcování. No. Jsem si připravila vtipná a já jsem vlastně jenom přišla k tomu jako jádru pudla. Protože mě do toho kecáš, když nemáš... Vezmeme to znova? Nechte to tam. No, tak já půjdu k těm nepřátelům. K nepřátelům? Sovětského svazu, čili z Ameriky. Jako do Spojených států, ano. Tak. V 80. letech jsem narazila na skvělý článek, který už samotným názvem mě prostě strašně upoutal. Vzpoura obézních, jo. To je prostě úplně skvělý. Vzniklo tam v Americe hnutí obézních lidí, kteří tady tvrdili, že zdravý tělo je zdravý tělo prostě bez ohledu na tu formu toho těla a že tuky jsou velmi prospěšný. Já mám dojem, že to říká spousta lidí do dneška. A dokonce už tehdy nechávali počítač, aby jim připravil jídelníček, jak se stravovat a byl tam velký obsah tuku. A ten podle nich měl tedy blahodárný účinek na lidský organismus. Vznikly s tím samozřejmě i soutěže krásy obézních a na přání diváctva. Jo. A účelem bylo skoncovat s kultem té štíhlosti, hubenosti a s obtučňovacími kůrami. To já jsem teďka v téhleté fázi, no. Kdy pomalu po 30 končím s kultem štíhlosti a hledáš si hnutí, do kterého se zapojím, no. Dokonce tím jedním z hesel bylo, jako je na čase zabránit pronásledování tlustých lidí a že teď jsou na řadě teda... Teď jsou na řadě hubení, půjdou prostě. Oni to vlastně podávali opačně, jakože my ti obezní jsme teďka na řadě, aby jsme jako rozhodovali, co je jako krásný a tak. No a dokonce se k tomu připojili některý známí osobnosti. Dokonce u vzniku tohle hnutí stál Marlon Brando. No, není to překvapení. Vzhledem k tomu, jak vypadal později. Kdo ho pamatuje jenom z Kmotra, tak ano. Možná zaskočený je, ale kdo ho viděl potom, tak... No a konali se největší žijící herec té doby. Až tak? To překonal i takovýho toho z těch... já si nepamatuji, jak se jmenoval, ale jak byly ta dvojice a ten jeden byl jako takový fakt jako obrovský a ten druhý byl takový štíhlejší. No, ve srovnání s Marlonem Brandem to nebyli herci. Jo, dobře, no tak asi je pravda, že to byla jiná úroveň. No, každopádně
se konaly různé přednášky o důležitosti obézních lidí v historii, jo, samozřejmě s tím, že v historii samozřejmě ti, kteří něco znamenali, tak měli lepší příjem, tak ano, promítlo se jim to trošku do vzhledu, ale oni argumentovali i složkama plodnosti a podobně, no. Takže tak. A mimochodem při té příležitosti tam byl ještě zmiňovan malíř kolumbijský Fernando Botero. Nevím, jestli ho znáš. Ne. Ale já jsem si pak hledala ty jeho obrázky, jako ty jeho malby. A on zásadně teda maloval veselé, šťastné, tlusté lidi. To si pak najdi, jsou to strašně roztomilé věci. Tak jako, já jsem taková neznalá toho umění, jo, ale je mi to podobně sympatický jako naivní umění. Takže tak. Byla jsi u té váhy. Z jakého roku byl ten článek? Byly to 85. Tak v 90. letech tady ta móda dorazila asi do Německa, protože doktor Meyer Stampfer tvrdil, že lidé by měli vážit více, než je doporučováno. A sice, že 165 cm žena by neměla mít 60 až 62 kg, jak se tvrdilo v té době, ale 63 až 66, což za mě není tak velký rozdíl. Ano. Ale on navíc tvrdil, že nízká hmotnost podle něj vede k nemocem a předčasným úmrtím, protože zvolil špatnou metodologii. V podstatě to vzal jenom statisticky a zahrnul tam úplně všechny jako lidi v podstatě, který sehnal. A odborníci jeho výzkum kritizovali tím, že tvrdili, že to dokazuje jenom to, že kuřáci jsou všeobecně hubenější než nekuřáci. Protože on samozřejmě řada těch hubených, kteří tam byli, tak zemřeli na nemoci spojené s kouřením, nikoliv na tu hubenost. Že? No jinak nevím, jestli jsi narazila při hledání na nějaké zajímavé diety. Ne, narazila jsem na to, že v Anglii dávali za hubnutí diamanty. V 60kách. No, to už nestihneme. To nestihnu, no. Ale založili tam trošku jiný druh hnutí nebo spolku než v USA. Naopak to byly teda strážcové váhy. A rozšířilo se teda i do jiných koutů světa, nicméně k tomu já jsem moc už nenašla. Zápisní byly $3. Nevím, proč dolary, když to bylo v Anglii, to si mě neptej. A $2 týdně se přispívaly na privilegium zpovídat se ze snědených dobrot. Takže takový trošku jiný desátek. Setkání anonymních jedlíků. No a za každý zhubnutí 5 kilo, nejprve za prvních schozených 5 kilo, si dostal zlatý špendlík s diamantem a s každýma dalšíma 5 kilama dole si dostával diamant navíc. Ale já si myslím, že si mi to muselo finančně vyplatit, protože... No hlavně se muselo finančně vyplatit by anorektik, ale... No ale spíš si myslím, že ty jsi platil $2 týdně za to, že se vyspovídáš. Jo. To než si konečně schodil těch 5 kilo, tak podle mě se naspořilo na mnohem víc diamantů, než kolik si potom reálně jako mohl získat k tomu špendlíku. No hlavně, když si platil, tak si neměl peníze na jídlo, takže to hubnutí šlo pak rychlejc. No a nějaká Bernice Westnová prý vyzkoušela všechno. Psí suchary, leteckou dietu, citronovou a banánovou dietu a teď si místo čokolády dává celer a okurku a je moc spokojená. Tak ty diamanty asi skládá hodně, no. To už jich má asi hodně. Ale odborníkem na dietu byl svého času doktor Shri Avatar Mahindra, který byl indického původu, ale žil v Baden-Badenu. A ten přišel s léčebně krášlicí a omlazovací dietou, která podle něho mimo jiné funguje i na alergie, revma a astma. Dokonce psali, že v dietetice je tím, čím Newton ve fyzice. Ten se to nebál. A ten netrval teda na drastických dietách, ke snídani doporučoval ovoce, oběd podle něho měl být královský a večeře pro plebejce. A neobyčejnou sílu připisoval citronu, který je zdrojem stále dobré nálady. Což nevím, proč se říká netvar se tak kysele, teda jako, ale ano, měl ten dojem. Výraz, který máš potom, co zkousneš citron, neukazuje na dobrou možná náladu. To je zdrojem stále dobrý nálady pro okolí. Co mě ale zaskočilo, že on měl jako různý způsoby léčby jídlem a podle mě to vyloženě nemohlo fungovat, protože třeba na nafouklý střeva doporučuje kmín, hřebíček a koriandr. A tím kmínem si vyloženě nejsem teda jako jistý. No počkej, kmín jo, kmín je jako proti plynatosti. Ne, kmín ti způsobí plynatost. Fakt? Počkej, a fenikl, ale... Fenikl je proti. A není to ze stejné skupiny rostlin? No, tak já nevím, ale jako kmín fakt nedoporučuji. A na žaludeční bolest doporučoval sníst stroužek česneku.
Což ti ten žaludek podle mě rozhází ještě víc, než jako... Kmín kořený má vynikající větropudné účinky. No jasně, no. Větropudné účinky, výborně. To je krásný výraz, ale já si myslím, že jako ty to chceš, abys vůbec nebyla nafouklá, protože když mezi lidi... No ale musíš to jít ven, že to když už to tam jako... je, tak to musíš poslat ven. K tomu to funguje, proto si to bereš. I ten fenikl tak funguje, to si bereš ve chvíli, kdy je člověk jako nafouklej. No to proto si to neberu, no. To jsem se dostal úplně, ale úplně jinam. Neměl jsi nic kmínovýho dneska? Ne. Dobře, pořádku. No, OK, tak jo. Tak když jsme u toho stravování, tak já jsem si googlila, nebo snažila jsem se najít Snažila jsem se najít něco o vegetariánech. A mám tady nadpis, který se chci zeptat, jestli by si zkusil uhodnout, o čem to tak bude, jo? Postrach vegetariánů. Nějaký škůdce, co sežere všechno zelený a zbyde jenom maso. A je to vlastně skoro naopak, no. Postrach vegetariánů byl název článku, kde referovali o soutěži masožravých rostlin. Teda jako já nemám problém s chováním. Masožravých rostlin. Pěstováním masožravých rostlin asi. To už je chování. Ani jako, myslíš? A té soutěže se v Miami zúčastnilo 20 rostlin. A kolik si myslíš, že vítězka snědla komárů? 29. 50. Ty jo, dobrá. Jako ta musela teda být. Ta pak vstoupila do toho hnutí obézních, hele. Já právě jako problém s chováním masožravých rostlin mám, protože jsem pěstoval masožravé rostliny a oni mi právě chcípli, že se přežrali. Já měl lenku na zahradě. OK, no. Máš tam taky něco k vegetariánství? Mám tam samozřejmě něco antivegetariánského. No jistě. A zeptám se tě, jestli víš, kde byla otevřena první McDonaldova restaurace v Československé federativní republice v roce 92. Kdy nebo kde? Kde? To nebyla Praha? No to byla Praha, já myslím, kde přesně. Na Václaváku? Hned vedle ve Vodičkově ulici. To je rozhodující? To je docela zásadní jak pro Ústí, tak pro Prahu tehdejší. Ta restaurace měla 250 míst, 200 zaměstnanců a 16 pokladen. Mm-hmm. A Big Mac stál 48 korun, což odpovídá dnešním 197, takže pořád stejně drahej. Ale proti cenám začali protestovat mladí anarchisté a potom začali protestovat poměrně překvapivě invalidé a důchodci, protože ta provozovna otevřela v prostorách, kde do té doby byla jediná dietní jídelna v centru Prahy. Au. A místo toho tam dali McDonald. A do toho si začali stěžovat nájemníci přilehlých bytů, protože samozřejmě elektroventilace vydávala značný hluk. A souvisí to i s Ústím, protože majiteli licence na provozování tady té restaurace byli manželé Hana a Karel Sukovi z Ústí, kteří provozovali hotel Vladimír. OK. Takže to byl první McDonald v Československu. OK. Etalon zdravého stravování. Byť dneska už taky dělají něco vegetariánského, ne? V Mekáči? Jo, a to dělají podle mě asi všechny tyhle rychlé občerstvení. Konkurenci jsou lepší teda. Já bych ještě teda zůstal trošku to McDonaldu, který i u nás je poměrně drahej, ale extrémně drahej byl v Moskvě. V roce 90 tam otevřel McDonald a Big Mac stál 6,95 rublů, což jsem nenašel kurz tehdejší. Česká národní banka nevydávala. Ale psali, že se stalo pro průměrný občana Sovětského svazu tady ten druh stravování prakticky nedostupný. Přesto tam stála fronta lidí a hamburgery se dokonce obchodovaly na černém trhu za 10 rublů. Jakože si to někdo přišel koupit za těch 6 a za barákem prostě to někomu dával za 10. No, asi si se tím vyhla frontě, že jo. A právě potom v roce 93 jsem zjistil, že Big Mac stál už 1500 rublů. Oni měli obrovskou inflaci v té době, což byla 10% průměrného měsíčního platu v Rusku. Okay. Takže opravdu velmi drahý. A v tom článku byl ještě vyfocený Boris Jelcin, jaký Big Mac. Ale samozřejmě úplně asi nevěděl, jak stojí, takže to jedl bez té horní poloviny, kterou si sundal.
a posměšně tam psali, jestli to nějaká úsporná varianta pro běžné Rusy. Ta fotka je velmi vtipná. Jsem musel podělit s tou půlkou té Moskvy. Fotka je velmi vtipná, takže posluchači, jak si otevřou článek v odkazu v popisku a můžou se podívat na tehdejšího prezidenta. Tak jo. To je výborný. Narazila jsem v 90kách na zajímavý text o vykradení skladu. Já na 3. Povídej. Jo, taky takovýhle, jo. Kdy v květnu vybourali zeď nějakého skladu a odcizili z něj 37 kg salátových okurek a 54 kg pomerančů. A v srpnu se to opakovalo v tom též skladu. A ukradli 40 kg broskví, melouny, rajčata a papriky plus prý kalkulačku. Asi, aby si to mohli spočítat. A přišlo mi jako velmi originální zahájení, ten začátek toho textu, respektive vlastně nadpis. 3 mladiství, zřejmě vegetariáni, vykradli sklad. Výborný. No a já mám právě podobný článek, kdy v roce 94 byl vykraden sklad sklad ovoce a zeleniny v Ústí nad Labem, 20letý ústečák ho vykradl, ale ukradl cigarety a žvíkačky za 10 000 korun. Takže to asi nebyl úplně příznivce zdravého životního stylu. A nejdražší jsem našel, že vykradli prodejnu potravin a odnesli si větší množství cigaret, tady píšou, a škoda 24 000 korun. Mm-hmm. Já předpokládám, že škoda nějak byla i na majetku, třeba na výloze na dveřích, ale 24 000 korun jsem přepočítával, to je prostě asi nějakých 16 000 cigaret, jo, jako kusů. Máme tam něco ze sportu, ne? Určitě. Bez pochyby. Já tady mám třeba průkopníka krušnohorské turistiky, který vlastně se nakonec stal i prvním českým lyžařem, respektive prvním lyžařem v Krušných horách. A to je docela zajímavý příběh, ten se mi líbil. Kníže Lobkovic, který vlastnil pozemky na Bouřňáku, si v roce 1897 přivezl z Norska lyže, ale nějakým teda jako nepřišel na chuť, údajně po několika karambolech to s nima vzdal a dal ty lyže lesnímu adjunktovi. Ten tomu teda moc jako nepodlehl, tomu úžasnému sportu, a taky dal učiteli a propagátorovi turistiky Karlu Límovi. No a z něj se stal potom první český lyžař v Krušných horách. Tak to mi přišel jako zajímavý proces předávání lyží. Hele. To jo, a je vidět, že nejsem jediný, kdo ten sport nemá rád. 4. majitele, jestli jsem dobře počítal, tak u něj zůstali, tak u 3. No počkej, tak vlastně ten z Norska mu je ještě dál. Takže 4. majitel, no, takže ani Nor nechtěl lyžovat. Myslím, že Nor možná jako měl víc, víš? Víc lyží? No. Nebo mu je koupil jako dárek. No každopádně... No, to taky miluji, tyhle ty dárky. Máš hodně lyží doma. Tak darovaný. Lyží ne. Co ti leže, jo? OK, no tak dobře, tak lyžema jsem tě neokouzela, OK. No, lyžema úplně ne, to samozřejmě to jako tady ty namávý sporty já nemám rád. A o tom už jsme mluvili jednou. Ano, to uvidíte, co si budeme pak říkat ve freestyle. Ale samozřejmě sportu jsem se taky při hledání nevyhnul. A v roce 93 otevřela v Ústí první herna amerického biliáru. V Plynárenské ulici, nad tím kdysi bývala pobočka knihovny. Ale dneska už tam není ani jedno. To je sport jak fík. A hrál se tam 8-ball pool. Co se tam hrálo? 8-ball, jako 8, prostě jeden z druhů biliáru. Okay. A dne 18. až 19. prosince se konal vánoční turnaj. A hlavní výhrou byl zájezd do Itálie. Mm-hmm. V roce 93 si myslím, že vlastně pěkný. A dokonce to bylo udělané tak, že prohrát nemohl nikdo, protože ceny byly připraveny pro všechny, pro ty, co nevyhnou. Takže se dal vyhrát například i karton cigaret. Ano, to jsme u toho, jaký to je sport. Konkrétně těch, co mají toho kovboje za maskota. Mm-hmm. Krásný. Což taky v roce 93 si myslím, že pěkný. Výborně. A přihlásilo se 80 hráčů. Tak ty cigarety asi lak. Možná víc než ta Itálie. OK. No, já jsem našla docela dost článků o nějakých nových a divných sportech.
Taky tady pár z nich vezmu. Občerstvovací pauza. Vezmu je trošku takovým světem letem. Někdy i doslova. V 67. vyšel článek o košíkové na oslech, kdy na amerických vysokých školách začali provozovat teda košíkovou, která se hrála na hřbetech oslů, přičemž na nich ale neseděli. Jo, ale už stáli. jsem selek. Jo, tak to ještě horší. Takže stojíš prostě na hřbetu osla a snažíš se střelit nějaký koš, jo, výborný. Nepsali počet zranění. Stejně tak počet zranění ze sportu, který zavedli v Lídcu v 79. taky neznáme, kolik lidí přišlo k úhoně. A tady v tom sportu šlo o závody ve vrhu válečkem. A to je sport pro ženy, ne? Ano, zúčastnilo se jich docela dost, těch hospodyněk. A vyhrála Julia Dartmourová, která hodila válečkem 27 metrů. Předpokládám, že času, kdy běželi závody, manžel využil Počkej, zbalení. to se počítalo na metry. Já myslím, že se musíš trefit. Ne, to podle mě on už šel balit rovnou, když viděl první pokus. Tak, Jo, tak, no. tak už utíkal. No hele, mám tady ještě další sporty. Slyšel jsi někdy o lyžování na trávě? No na takový ty umělý. No tak tady to nebylo na umělé trávě, tady to bylo prostě na trávě. A tak to je z Británie, ne? Jak hážou ten sýr, tak to bude něco Ne, podobného. a právě, že to bylo už u nás. A já schválně rychle kouknu do toho. Já mám pocit, že to bylo někde na Liberecku. Jo, na Liberecku. A To tam takhle měli jednou mistrovství světa v nějakém lyžování. no, hele, já bych... Kdy jim nenasněžilo. Výborně. Ne, já jsem právě tenhle článek našla s tím, že to bylo pojmenované jako módní výstřelek nebo nový sport, ale už jsem nedohledala, jestli je to něco, co se jako provozuje, nebo opravdu to byl jenom výstřelek. Tak možná při nouzi o sníh. Při nouzi o sníh se to asi snese. No. A v 78. Jsem našla první články o skateboardingu, v Ústí nad Labem dokonce, kterýmu tehdy ale říkali rolo. Nevím proč. A psali o tom jako o sportu, který je jako dostupný mladým, že ti stačí prkínko a 4 gumový kolečka z vyřazených bruslí a že můžeš teda jezdit i po Ústí a sjezd a slalom na vratkém prkénku, teda nazývali rolo. No, Taky nepsali počty zranění. já myslím, že tady ty samodoma skatey, jako, že to mohlo být zajímavý. Prý dobrý sport pro školáky o prázdninách. No. No, tak já už se narodil v 90. letech, nám říkali, jak si na sebe dáváme pozor, neutopíme se a podobně. A tak koukám, že tehdy Přežil ještě... jsi, tak dobrý. Asi. Přežilo a koukám, že tehdy ještě doporučovali takové jako super zábavy. Máš tam ještě nějaký sport? Hele, ke sportu nemám nic. Už. Dobře, tak já ještě přidám. Jo. Já tady mám ještě jeden a půl sportu. A v 76. začalo lítat Rogalo na Střížáku. Viděl jsi to? No, že tam začalo v této době, ne, že se tam občas lítalo, jo. Tak v 76. to byly nějaký první pokusy, kdy spojovali teda 3 5metrový duralový trubky, potáhli je 20 metry čtverečními látky a celé to tam přivedl nějaký pan Dalibor Šmucer, který s tím začal na Telnici a pak to teda přesunuli ještě jako do toho Ústí. A úplně poprvé to zkoušeli s lyžema, to jsem nevěděla, že spojili prostě lyže a plus tu konstrukci. A za mě to teda víc než lety byly jako spíš skoky, jo, protože uváděli, že létali asi 10 až 12 metrů nad zemí po dobu 30 až 45 vteřin, což mi nepřijde zas tak jako dlouhý let. No, ale myslím, že třeba bratři Wrighterovi měli jako kratší let. Dobře, no. Si chceš srovnávat takovýhle. Dobře. No a to měli motor a všechno, že jo? Což pokud vím, tak Rogalo má, to nemá, ne? Ne, to nemá. To má jet na tom druhým. Ne, to by mělo jet na tom proudu vzduchu. No. S tím, že to pán sestrojil podle návodu v polském časopisu.
A ještě tady byl příběh o novém sportu, který v 68. představil nějaký Pavel Chá z Chomutova. Sport autoři článku nazvali kácení stromů autem. A pan Pavel Chá... No, dobrý, no. Mně vždycky přišla jako divná i standardní Demolition Derby, jo, a jako sport. A tohle to mi přijde úplně ujetý. No každopádně pan Pavel Chá po 6 desítkách dostal nápad se projet, odcizil nějakou vejtřasku a porazil v nějaký ulici v Chomutově několik stromů, než ho teda jako chytli, no. Tak to je trošku jiný sport. To je trošku jiná liga. Myslíš, že dostal řád Olgy Hepnarové? No Netor, jste tak vyděšeně směješ se tomu. To je strašně, jak ty se jako směješ na té emoční úrovni a vepředu to racionální ti říká, hlavně se nesmí a tvar se, jsi strašně znechucená. Au, ale mě to bolí úplně. Ne. Jo. No, tak proč si o to tak směješ? Protože je to strašná konina. Co ty dokážeš vymyslet? Tak jako jestli tohle to děláš při bolesti, tak jako to anesteziologové přijdou o práci, tyhle. Dobře, no, OK. Tak jo, řekni mi nějaký příběh, co tam máš ty. Chtěl jsem ještě říct, že ono to ve zdravém těle zdravý duch má taky svoji negativní variantu. A sice, když je blbá hlava, trpí celé tělo. To byl ten Pavel. To taky. A našel se ještě jeden inženýr. Píšou jenom AP, který na chatě Lovoš řezal dřevo a při řezání dřeva si odřízl i vlastní ruku. Ne. A doslova to tam jako píšou takhle prostě, že to vypadá, že jí tam fakt zapomněl, než mu to stalo omylem. A dokonce píšou pak, že to napravovala teda plastická chirurgie v nemocnici na Pražských Vinohradech. Au. A když jsme u té plastické chirurgie, tak jenom tady krátce zmíním příběh jednoho významného plastického chirurga českého. A to byl doktor František Burian, který v roce 59 zemřel a byl zakladatelem československé plastické chirurgie a začal se jí věnovat po první světové válce v Temešváru, kde operoval ty zraněné vojáky. A v roce 1929 mu odmítli habilitační práci z plastické chirurgie s odůvodněním, že se jedná o umění a ne o vědu. To je vlastně podsta? Vlastně jo, já bych doporučil si rozkliknout ten článek, kde po té smrti je shrnutý celý ten jeho jako život, jo. Ale tohle to mě tam zaujalo nejvíc. A v roce 92 vyšel článek, který byl tak pěkně uveden slovy, že lidé se Bohu příliš nevydařili, protože nestvořil takové, jací by chtěli být. A byl to článek o plastické chirurgii. Řešil teda zejména Francii, kde ten plastický chirurg říkal, že před 20 lety ten lifting chtěli ženy po 50, dneska už ženy po 40. A že z 200 000 zákroků ročně ve Francii plastických a estetických připadá 7 na muže. Mm-hmm. Že už tam jako ten společenský status byl daný i tím vzhledem a podobně. A článek končil větou, že kdo však zabrání paní nebo pánovi X snít o rovnějším nose, či stehnech Jane Fondové. Což mě zaskočilo, protože Jane Fondový v roce 92 bylo 55. Já si úplně nedokážu představit, že po 40 přijdu a řeknu, chci stejně jako 55. A to máš podobně jako s tím Marlonem Brandem. To prostě všichni ho vidí jako toho krasavce spíš než Otylýho staříka potom. Tak Jane Fondovou taky všichni viděli. No dobře, ale tak mohlo to tomu autorovi dojít, jako že už není nejmladší. Jakože jsi měl vybrat někoho jiného. No jasně, jako přece nezakončíš článek o plastické chirurgii tím, že sníš o stejných Jane Fondový, který je 55. Nevíš, no, tak to nevíš, třeba měl všude její plakáty. Že? Teď jsem to chtěl říct, že ten tak v pubertě snil o jejich stehnech a nějak mu to zůstalo. No. A co? No, já jsem pak narazila na krásný léčebný postup, který se aplikuje v Gruzii, nebo aplikoval tehdy v 70. A to bylo léčení zpěvem ptáků. A to bych hrozně chtěla, aby se aplikovalo u nás. No, to já bydlím u lesa. No, já samozřejmě tady to mám, no, každý ráno. Jak ti to nepomáhá? Vůbec.
No každopádně vzniklo tam nějaké oddělení psychoprofilaktika se to jmenuje? Nevygooglila jsem, co to má znamenat, nic takového mi to nenašlo. Každopádně to mělo být nějaký oddělení prevence duševních chorob a provozovaly se tam teda jako i psychoterapie a nervové choroby a nespavost se léčily zpěvem ptáků. No, nespavost zejména. Který vás zavede do hojivého spánku. Dají se tím léčit i bolesti hlavy. Já myslím, že mě by to pomohlo. Ale léčebné metody jsem našel taky, protože tady pro sever Čech je typické i lázeňství. Ale já bych teda začal republikově a to sice v Luhačovicích. Mm-hmm. V roce 95 tam zavedli pro hlasové profesionály léčebně rehabilitační kůru s názvem Hlas je váš kapitál. Prostě přechod k tomu kapitalismu se fakt jako propsal úplně do všeho. Jo. Mm-hmm. A aktivně rozesílali pozvánky a obdrželi například premiér Václav Klaus nebo prezidentův mluvčí Ladislav Špaček. Mm-hmm. Ale už nepsali, jestli využili nabídky. Vlastně mi to přijde jako vtipný. Přišla k tomu i nějaká dieta za 20 s tím pozváním? No, myslím, že ne. Myslím, že tak dostali možná jako třetinku Vincentky jako vzorek a řekli, a přijeďte, bude to drahý. A potom tady mám článek o lázních Kyselka v Bílině, kde působil primář Miloslav Vaskivský, který se teda toho nebál po všech směrech. A ten dával prostor ke zlepšením i členům BSP, čili Brigády socialistické práce. Jsem se chtěla ptát, co to je. Takže například údržbář Jaromír Novotný vymyslel stojánek na jehli, ve kterém se dali ukládat odděleně a snadno sterilizovat. A byly označeny číslem pacienta, takže pacient tak vystačil po celou dobu pobytu s jednou jehlou, čímž se vyřešil nedostatek jehel. Aha. A údržbář Jan Lavič vymyslel pouzdro na akupunkturní svorky, protože primář byl velkým propagátorem akupunktury. A vymyslel pouzdro, prostě, ze kterého se dali snadno vyndat, protože jinak skákali po celé ordinaci a aplikovat. A ty svorky se aplikovaly na ucho a byly proti hladu, že byly součástí diety. Což jsem se pak dočetl, že skutečně se praktikuje v Japonsku. OK. Že máš nějaký místo, který stlačíš a nemáš hlad? No. A můžeme ho někdo ukázat? No, taky bych ho chtěl vidět, a jenomže já si právě nejsem jistý, jak to funguje, protože i ten primář, který tu akupunkturu do Československa víceméně přivez, jsem pochopil, respektive odkoukal od nějakého lékaře na frontě, tak podle něho u pacientů teda mizej abstinenční příznaky z hladu, ale nezbytně dodržoval přísnou dietu. Mám teda dojem, že to právě úplně nefungovalo. No. OK. No hele, já k lázeňství nic moc nenašla. Jediný, co jsem našla, byl článek, proč se Děčín nestal lázeňským městem. Nevěděl jsi, že se vůbec jako snažil být lázeňským městem? Ne, nevěděl. Prý před nějakýma 250 lety to tam zkoušeli. A tím hlavním důvodem, proč to nakonec nevyšlo, bylo, že jak je Děčín prostě mezi kopci v takovém kanionu a vede tam železnice, tak lázeňští hosté neměli při tom lázeňském pobytu ticho, klid. Prostě byli rušení tou železnicí. Takže pak nějaký ten majitel toho lázeňského komplexu to někomu prodal. Ten to ještě zkoušel a už to prostě nešlo, nebylo to unositelné. Ty lidi tam prostě nejezdili kvůli tomu hluku z železnice. Tak to je taková jako zajímavost. Já jsem měl ještě pár článků k té akupunktuře, protože ta se v 90. letech velmi rozjela. A mudr Ludvík Zemánek z Mostu ji kromě jiného používal i na léčbu gynekologických problémů. A já nevím, jestli to mám komentovat. Ne. Ne. Že mě vlastně zajímalo, kam se to jako píchá, ale... Jakoby zeptej se někoho doma. A možná bych ti doporučila chladicí přilbu, kterou vymysleli sovětští vědci radši. Povídej. Rychle přeskakuju k jinému tématu, víš. V 67. Přišli s chladící přilbou, která dokáže snížit a udržet nižší teplotu
v mozku. Drží do 33 stupňů a díky tomu dokáže prý ten člověk přestat přes 10 minut anorexie. To jsem si říkala, cože? Jak jako dokáže přestat 10 minut anorexie? A prostě podle nich je anorexie snížení množství kyslíku v krvi. Nevím, k čemu je to dobrý. Nebyl tam nějaký překlep? Hele, nevím, nenašla jsem to. Každopádně teda prý s tou přilbou vydržíš 10 minut se sníženým množstvím kyslíku v krvi. Čili pod vodou. Což je jinak smrtelný během 4 až 5 minut. A oni to vlastně protáhli na víc než maximum. No a uváděli k tomu anorexie. Já jsem se snažila dohledat, Mně to přijde jako velmi zajímavá helma pro potápěče, ale... Oni nám totiž hlavně nepsali, k čemu to má být. Jako já jsem si říkala, aha, je to do kosmu, nebo co s tím, jako k čemu je to dobrý. No, nejspíš k ničemu, proto se to neuchytilo. Ano, takhle jsem nad tím uvažovala, no. Takže nic. No, podobně tady proti únavě doporučuji ponořit froté ručník do ledové vody, vyždímat, složit do kostky a silně třít kruhovými pohyby ze zdola nahoru. Já nevím, jak moc ze zdola, ale chápu, že to člověka trošku rozjaří teda. Patrik Gartl už je na cestě, no. OK, mohlo to dopadnout i hůř. Mohli se třeba tím mokrým ručníkem mlátit navzájem, takže asi dobrý. To pak mě děláš ještě moc zima, tak abys ta se prokrvila. Když to přeženeš, tak se párkrát sešviháš a zase tě jako rozpálí. Bože. Ještě něco pozitivního ještě. A mám tam ještě k té akupunktuře teda. Tak povídej. A pokusím se to tam stříhnout rovnou k ní. Ať to máme jako pohromadě. Prosím tě, herečka německá, Kleo Krečmerová, nazývaná jako největší výtržnice v Mnichově. To zní lákavě, nebo zajímavě. Nebo... Tak byla velkou faninkou akupunktury. A ona, když jako na ní přišla žárlivost, tak začala ničit všechno kolem, jakože místnost, umyvadlo, všechno. Aby k tomu nedošlo, tak někde špendlem. Pozor, ona kvůli té žárlivosti si od ní odpomáhala kouřením. A začala chodit na akupunkturu kvůli kouření, ale zjistila, že ta akupunktura pomáhá na tu žárlivost. A tady píše, žárlivost mě najednou úplně zmohla, zaléval mě pot, bylo mi špatně, měla jsem žaludeční potíže, kouřila jsem cigaretu za cigaretou, někdy i 2 najednou. Nevěděla jsem si rady, cestovala jsem, vrhala jsem se do nočního života, ale teď je to již za mnou. Jako nejlepší prostředek proti žárlivosti se v mém případě ukázala akupunktura. Rozhodla jsem se zkusit to, abych přestala kouřit a najednou jsem zjistila, že jsem přestala žárlit. Akupunktura blahodárně působí na vegetativní nervový systém. Najednou jsem začala volněji dýchat. Zjistila jsem, že u žárlivosti nepomáhá nic jiného, jen v klidu přečkat, než pomine. Doufám, že mi to vydrží, že už nikdy nedopustím, abych se kvůli nějakému chlapovi dostala do takového stavu. Do něhož jsem se dostávala dříve. Myslím, že jsem už dost silná. Je třeba si jen uvědomit, že muž je v našem životě mimořádně příjemnou, ale vedlejší věcí. A to má také zůstat. Je třeba mu vyhradit místo v oblasti sexuality, ale nepustit to dál. Výborný. No tak pojďme si vylosovat téma dalšího dílu. Se pak dá. Kočičky chceme. Jsem to měl možná nechat zavření, když to míchám. Já mám dneska jo, ne, já vytáhnu ty přečteš, jsem si splet ten. Tady to je takový velký, to je bylo být zajímavý. To spojím. Všim si, že dneska jsem si nestěžoval, že mi podáváš 2. No, protože už víš, že je jeden. Super. Tak čti. Uhelný prach set mi do očí. Rubíny ze rtů mi uhly ze vlasů, z vousů a z obočí. Visí mi rampouchy uhlí. Tady byl někdo hodně poetický. No, my víme kdo, ale nebudeme to takhle veřejně tady vykládat. To bude nějaká báseň konkrétní. Já to zkouším hledat, hele.
No, tak ty horníci... To uhodneš. Bez ruč. No jistě. No. Ty horníci, to je dobrý téma tady na sever. To bude taky smutný. Sice už jsme to tam párkrát měli, takže si musíme dát bacha, aby jsme se neopakovali. To asi zvládneme, ne? Doufejme. Ale myslím, že jako super. A můžeme přijít k rubrice Slovo, které neznáš, abychom se taky něco dozvěděli, Lenko. Začneš, nebo mám začít já? Já můžu začít. Tak začni. Já tu mám slovo, které variuje ve 2 obdobách. A buď je to oplégr nebo aplégr. Tak to vůbec nevím. Je to aspoň z němčiny? Já předpokládám, že jo. Hele, tady jsem si teda jako no, tak aspoň jsem tipnul jazyk. No to nebude za body, ale... No to není, no. Já zkusím ještě dohledat, ale zní to německy, že? Neuvádí se. Původ. No, tak. Vůbec netuším. Vůbec netušíš. Vůbec. Má to 2 možné významy. Předpokládám, že jeden je odvozen od druhého. Znamená to odnož, řízek nebo odkopek rostliny. Čili to, co dostaneš od něho a pak si to sám zasadíš, ty ne. Já ne, no. Proto to neznám. A pak si vypěstuješ z toho svoji vlastní rostlinu. A nebo to může znamenat taky nezdárný potomek. Taková ta odnož, no. Se nepovedlo, co odkopneš. Tak oplégr a plégr. Paráda, tak aspoň. Jsem se přiučil, no. Nemáš zač? Já tu mám slovo mesmerizující. Neříká se mesmerizující. Já jsem to našel se. A vypadá to teda, že to znáš. Já to znám, ale vlastně si úplně nejsem jistá. Jako to slovo jsem už 100% a opakovaně slyšela, ale vlastně si nejsem úplně jistá. Ale já to vnímám jako nějaký jako proměnlivý, nějaký jako když něco mesmerizujícího, tak je to něco, co nemá jako nějakou stabilní podobu a prostě proměňuje se to. No, já jsem našel, že výraz je hypnotický. A je to ze slova mesmerismus, což je využití hypnozy k léčebným účelům. Ale používá se to jako i v jiných kontextech, právě jako slovo pro hypnotický. A já jsem na to narazil v anotaci k jednomu vysoce intelektuálnímu čínskému filmu. To bude nějaká konina zase. Kde to psali. Jsem to slyšel samozřejmě poprvé, nebo četl. A musím říct, že jako ten film je hezky natočený, ale vůbec nevím, o čem byl. Byl taky mesmerizující, no. A jmenovalo se to Poslední noc na zemi. Doporučuji lidem, ať se na to podívají. To už mi doporučoval. Ale to by jo, lidem ne. Ale kdybyste pak měli pocit, že jste ztratili 2,5 hodiny života, tak mi nenadávejte, jo. Takže to nedělejte. No a jdeme na freestyle. Tak Jakube, co ty a sport? Tak já samozřejmě jsem vyhlášený sportovec. Jak se ti třeba líbilo, jak nás reprezentovaly tyka hokejistky? Já nekoukám na hokej vůbec. Já jsem odpůrce hokeje. Já si vždycky přeju, aby jsme prohráli. Ne. Mě kolem toho štve ta národní hrdost. Jak my jako vlastně hrdí vůbec nejsme, ale jenom když je ten hokej, tak najednou si vyvěsíme ty vlaječky a tak, takže já se vždycky těším, až budeme čtvrtý a zase pojedeme bez medaile domů. Ano, to se stalo našim hokejistkám. Viděl jsem titulek. Ale nedíval jsem hráli se na to. výborně. Byly tam mimochodem i nějaký regionální holky, který pocházejí z našeho kraje. No, navíc já obecně pasivně mám rád sporty, které se v Čechách moc nehrajou, minimálně ne na té jako vysoké úrovni. A sport aktivně to nesnáším už od doby jako základní školy a tělocviku. Fakt? To, jak mi řekli, udělejte kotrmelec, ale tak samozřejmě moje máti měla pocit, že bych měl sportovat, takže mě přihlásila na fotbal. To bylo ještě ve Skoroticích, já měl členskou legitimaci. TJ Skorotice, na Škváře se tam ještě hrálo. Vůbec nešlo. Mě dřív dali do útoku, ale tam se ukázalo, že jsem neprůbojnej. Mě dali do obrany, tam jsem se uhybal před tím útočníkem, pak mi přišel jako agresivní. Tak mě dali do brány a tam jsem uhybal před tím míčem, ale neúspěšně, tak občas se to odrazilo ode mě. Pak jsem teda rybařil, což bylo velmi zábavný, protože
To mě zase mátí, že budu teda chodit na ryby místo fotbalu. Že to není týmový, že? Takže když jsem šel poprvé, tak si moje drahá maminka přečetla v rybářském řádu, že povinná výbava je podběrák metra peán. A vyslala mě na první rybaření s podběrákem, metrem a peánem. A co je peán? Takový jakoby kleštičky, co mají jakoby nůžkový, abys to mohla vyndat ten háček. A což samozřejmě, když tě pošle s podběrákem, metrem, peánem a nemáš prut, že jo, tak to moc nechytíš. Zkoušel jsem s a tím to nic je vlastně ještě číslo, když nemáš prut. Takže jsem tam přišel jako jediný blbec s podběrákem, metrem a peánem. To je protože skvělý. prostě jako povinná výbava. A já jsem říkal, že potřebuji ještě prut, ale smůla. No. To je skvělý. Já toho teda obecně moc nechytil. Mě nebavilo tu žížalu napodávat na ten háček. A tak to nemusíš nutně mít žížalu. No nemusíš, ale na těstíčko to tolik nechytíš. A hlavně jsem na to neměl ani žádný pořádný batoh, takže jsem jednou v autobuse chytil nějakou bábu za svetr. To se nepočítalo. Takovou na nic. Změřil jsi, jo. No a no, takže to mě taky vlastně nebavilo sedět u té vody a to. No a pak už jsem se tam nesportoval. A mě jdou takový ty, jako docela mi jdou šipky, třeba na to, že netrénuju a tak. Tak to jsi vysloveně založený sportovně. No, on mě i bývalý pan vedoucí nabízel, jestli s nima nechci hrát v týmu šipky, když jsem ho porazil to už je zase bez tréninku 3-2. No, týmový to je, já jsem o tom chvíli uvažoval, půjčil jsem si o šipkách knížku a první kapitola byla, proč jsou šipkaři tlustí a plešatí. Tak jsem to asi vzdál, tady tu kariéru. OK, dobře, tak jo. No, já myslím, že ty jsi ve sportu byla úspěšnější. No, já jsem se věnovala atletice. Sportovala jsem někdy jako na 2. stupni hlavně, i když začala jsem asi už koncem 1. stupně. Pak před gymplem se ještě stihla skončit a pak už jsem maximálně občas jako, reprezentovala školu. No ale schválně, dokázal by si tipnout, co jsem dělala v atletice za disciplínu. Já tady nechci vypadat jako nějaký kreten, co kouká jenom na snooker a když si sledoval Formule 1. Já nevím, jaký jsou atletické disciplíny. Ale no to... No nevím. Okay. Mě to vůbec nezajímá. No vzhledem k tomu, kolik měřím a že neměřím zas tak moc, tak většinu lidí překvapí, co jsem dělala. To je nějaký skok někam. No, a já jsem dělala skok do dálky a do výšky. A ty z toho máš i fotky, které tam budou. No. Tohle to bude do dálky. Aha, to si poznal po tom písku. No, přesně. Tam je ten písek. Jsem si říkal, utyče bývá matrace. No. Ano. No a já jsem měla takovou vlastně, dá se říct, i výhodu, protože já jsem vždycky přišla na ty závody. Jinak tohle fotil podle mě trenér, to ani není ze závodu. A i když bude, protože tenhle pán má povinnou výbavu rozhodčího, čili má červený, kdybych přešlápla, víš, tak to zvedne. Tak to bude asi ze závodu. Každopádně si myslím, že to fotil trenér, aby ukazoval, kdo má správnou techniku skoku. Protože to záleží, že jo, jak tam prostě hneš nohama, rukama. Tady mě chválil. Horší to bylo v jiné disciplíně, kterou jsem dělala, a to byl běh s překážkama. Tak tam říkal, že nechápu, co těma nohama dělám, protože ty bys měl tu nohu jako vytočit ven a já jsem jí vtáčela to jednou běžíš přes a tu druhou máš vytočit ven a já jsem vždycky stočila pod sebe. Což říkal, že nechápe a že mě to zpomaluje. Přesto jsme byli docela třeba při překážkách na štafetu jsme byli docela jako úspěšní, tak jsem asi zase tak moc pomalá nebyla. No, ale měla jsem takovou výhodu v tom, jak jsem byla malá, tak jsem vždycky přišla na ty závody. A ty holky si na mě takhle koukly z té vejšky. Říkala, dobrý, ta skočí málo. A vlastně mi to docela šlo. Takže dobrý. No, protože tě podceňují soupeřky. A že mě to pustlo, jo. No a pak jsem vždycky tíhla k jízdě na kole. A nebo takhle v historii. To je tříkolka, ale... A jo, v historii takhle na tříkolce. To zase poznám. Já byť neřídím, tak mě ty jako vozidla baví. A to bylo taky něco, čím jsme se z bráchů dokázali zabavit celý jako dětství. No tohle to není ze závodu, že? To není ze závodu. Ale teda pokud už brácha nedojel a nečeká v cíli a nefotí. Ne, to jsem chtěla jenom vyprávět takový krásný příběh. Já nevím, kolik mi tady může být odhadem. 3, 4?
No. Každopádně to jsme jezdívali na chatu na Táborsko do Chotovin a já jsem se tam mohla pohybovat po tady těch vedlejších cestách, kde prostě nic nejezdilo, ale já jsem se asi rozhodla, že budu trošku jako kreativnější a vyjela jsem si trošku jinam. A děda to vždycky vyprávěl tak, že tam dělal něco na té chatě a najednou za ním přišel pán a říká, prosím vás, nejezdí ta vaše holka na nějaký tříkolce? A on jako, že jo, no. A no víte, ona jezdí tady ty serpentíny na té silnici a jako jezdí tam kolejní auta, tak to asi není bezpečný. Tak děda říkal, že trhnul rekord v rychlosti v běhu. Měl na sobě holiny, ale říkal, že letěl jak čára. A když mě tam jako sebral prostě, jakože co děláš, Leníčko, a to, co se jako, mohlo se ti něco stát, tak jsem prý říkala jako, ne, to je v pořádku, mně se nic nestalo, já jsem takhle udělala, já jsem jako rozpažila a oni se mi všichni vyhýbali. To je krásné, já jsem samozřejmě na kole jezdil taky a jednou jsem si půjčil kolo od kamaráda, takového starého pionýra, který moc nebrzdilo, vlastně vůbec musel asi nohama. A vyšlápl jsem si s ním na ten střížák nahoru, že si to sjedu, ještě jsem si frajersky sundal helmu, ono to bylo nějak z kraje jara, tak už bylo večer, tak to tak lehce jako namrzlo. Parádně jsem si zatáčce rozbil trošku. To jsem měla taky karamboly. Hele, jednou jsem chtěla ukázat vzdáleným sestřenici, že už to umím na kole bez těch přídavných koleček. Sjížděla jsem Štěrkovou příjezdovou cestu, kde se mi to samozřejmě zvrtlo. Já jsem se ještě spadla na to řídítko takhle jako na krk, takže to nebylo pěkné zranění. A jednou jsem si inteligentně půjčila, a teď nevím, čí to bylo kolo, ale bylo to pánský kolo. Čili má tu jako zdviženou... Tam to bývá bolestivý, no. A já jsem nějak spanikařila při brždění, přiblížila jsem se k potoku a seskočila jsem na tu trubku. No a to nejseš chlap. No, ani tak to nebylo teda příjemné. No to věřím, ale to pro chlapa úplně jako tragédie. To je v podstatě konečná. Ale jako neodradilo ten mě den to. minimálně. Ale neodradilo mě to. Jako na kole bych klidně jezdila znova, ale teď já nemám. Hele, mě na kole jako odrazuje ten pot a to, že tě bolí zadek z toho sedla. A teď už mají mnohem jako ergonomičtější sedla. No, ergonomickému sedlu se pod mě říká křeslo, ale to ti na kole nenamocujou. Já si tě představila na tom křesle, jak se odpichuješ nějakýma hůlkama a jedeš někde. Je to, až bych si asi objednal Rixu rovnou. No, výborně. Tak jo. Jak se to říká? Čau. Tohle byl Jakub Lepší. Tohle byla Lenka Slámová. A právě skončila Lepší sláma.